16. června roku 2014 se na Valašsko-Mezříčské radnici uskutečnilo slavnostní zahájení Mezinárodního sklářského sympózia, konaného u příležitosti 11. výročí založení programu Vitrum pro Futurum a 70. výročí založení zdejší sklářské školy. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala historicky na prvním sklářském sympóziu ve Valašské Meziříčí. V úvodu připomenul předseda Euroregionu Bílé Karpaty Marek Liška úsilí všech, kteří rozvíjejí české sklářství. A za každou takovouto událostou je plejáda lidí, kteří v dobré věci obětovali všechno, co mali svůj čas, svoje úsilí, svou mysl, někdy aj to, co mali obětovat svoje rodině a podobně. A iba vďaka takýmto ľuďom sa potom môžeme stretnúť na akciách takéhoto typu, ako je toto sklářské sympózium. Z rukou ředitelky sklářské školy převzali aktivní účastníci programu Vitrum pro Futurum a významní partneři školy ocenění za mnohaletou práci v oblasti sklářského průmyslu a školství. Na závěr slavnostního odpoledne byl symbolicky položen základní kámen nové přístavby školy a zasazena pamětní lípa. V rámci pětidenního sympózia se představily nejvýznamnější české a slovenské osobnosti působící v oblastech uměleckého sklářství, designu, dějin umění, sklářských technologií, zástupci sklářských firem, středních a vysokých škol. Žáci, pedagogové a veřejnost měli možnost prožít nezapomenutelné okamžiky ve společnosti Jana Zoričáka, Vladimíra Kopeckého, Jiřího Šuhájka, Zdeňka Lhockého a dalších. Ateliéry a školní sklářskou huť využívali výtvarníci od rána do pozdních večerních hodin. Mohli jsme spolu popítat a někdy zase můžu navštívit jako takový, měla jsem to šanci, takže moc jsem spokojená. No najlepší je na tom to, že je tu několik generací. Je ta, čo už odchádza jako já. No ale já jsem přišel ne, já bych sem odišel, ale já jsem se přišel podělit s mladými, so studentami, s profesormi a urobit výmennou akci. Keby náhodou někoho z nich by to zaujalo, já mu to vysvětlím a tu štafetu moju, čo jsem vyštudoval, objavil a zrealizoval, jim odovzdám. Mezi vrcholné zážitky patřilo odlévání rukou tomuto velikánu světového sklářství. Mezinárodní sklářské sympózium se konalo pod záštitou UNESCO v rámci programu Vitrum pro Futurum. Program přispívá k zachování potenciálu sklářského průmyslu, jenž tkví v rozvoji a stabilizaci lidských zdrojů ve sklářství a v navazujících oborech. Dnes se na území euroregionu na slovenské a české straně nachází přes 40 podniků využívajících sklářské technologie či zabývajících se uměleckým zpracováním skla. Vyvrcholením sympózia byla sklářská performance profesora Vladimíra Kopeckého. Tuto nevídanou show předvedl ve spolupráci se skláři zdejší školy.
požádal o to, abych navrhnul konstrukci, vybral barvy a řídili jsme pak už společně nějakou tu osnovu, že ta osnova se připravovala několik týdnů, spolupracovalo na ní několik mistrů. Především je to teda opravdu nesmírná radost, když do toho liju ty barvy a žené oheň a teče to sklo, tak mě to opravdu jsem jaksi skoro bez sebe. Skleněné objekty, jež vznikly v průběhu sympózia ve školní ateliérové huti, mohla veřejnost zhlédnout na vernisáži výstavy v zámku Kinských. Výstava je výsledkem sklářského sympózia 2014 ve Valašském Meziříčí, která vlastně vrcholí tím, že zde předvádíme práce všech sympozistů, kteří se sklářského sympozia zúčastnili. Jsem velmi rád, že díky velkorysosti paní ředitelky, že to můžeme dělat a moc se mi to líbí. Ta škola tady má vysokou úroveň a je to vidět i na výstavě, která nyní probíhá. Je zde mezinárodní obsazení, je zde hvězdné obsazení, ale hlavně všechny sjednocuje tematika toho prostředí a materiálu skla. Projekt napomohl významnému zviditelnění euroregionu Bílé Karpaty v mezinárodním kontextu. Díky patří nejen všem partnerům, kteří se na realizaci sklářského sympozia podíleli nebo na něj finančně přispěli, ale také všem účastníkům, kteří vytvořili jeho neopakovatelnou atmosféru. Glass Symposium Valašské Meziříčí bylo realizováno v rámci projektu Vitrum pro Futurum, sklářské sympozium podpořeného z fondu mikroprojektů, operačního programu přeshraniční spolupráce Slovenská republika, Česká republika 2007-2013.